kolik je hodin? O, 18 hodin. To musím okamžitě o kamku podávat i do... Jdu do kamku. Ještě než půjdu do kamku, ještě udělat velká snídaně. Je. Pocím. Pocím. Ta psí nožička by dobrá. Vynikající psí nožička. A teď jdu do klamu. Dobrý den, dobrý den, ty pán. To pivo dám na pivo. Kolik? Noží se žíkům. 14. To být malo. Včera jsem 14. Jak ty čišeší? Mám 14. Těla bylo prošlé, to normální pivo. Ne. Včera bylo dobré. Ty mi nezaplatíš šeší? Ne. Ty mi nezaplatíš šeší? Ne. Jo, tě to víc. Neme si zasínat. Pivo se platí. No dobrý den, to by ty mal. Dobrý den. Asmo. Matko, toto matko. Kolik? 100 miliard trilionů. Skvělé, výborné maso, to je lepší než originální, to je skvělé matlo, já nevím, to bych chtít jiného. A teď je rozbalený. To je jedno, to není rozbalený, to je jen účinek, bolí. A ty, když upečeš, tak ono se to dobře udělá. Ono, no. 3 miliardy, prosím. Já mám 14 korun. 14 korun? Tak to beru. To je jen o 2 koruny mín. Tady máte maslo a nadhledanou. Dobrý den, to by ty písala. Vajíčka. Toto? No? Toto byt vajco a byt skvělé. A my tady i bo lepší. To být, neví, to bude být vajíčka, vy nevědět, co je vajíčka, co vy... Jsou... No, syn, to je dobrá cena, jedno vajíčko... To pošli. Ne, to pošli, to máte tady napsané platno do roku 1933. Ale 1933 bylo minulý rok, to si nemusíte plíst, to, a co to bereš ty? Kolik? 12 kun. A tak, děkuji, a vy to zkusit usmažit na psích nožičkách, tak to dělávala moje bábinka. Vietnamka, to by dobré, velice dobré, a dneska ráno jsem to měl taky, nadkledanou. To jdu vyzkoušet. To je naprosklý. Ten džínen fakt nekecal. Eboj. Kde to zapíná? Taky dáme do trouby. Pojď. To být fakt dobré. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, přinést lepším odběr a pro více takovýchhle videí napište do komentářů. A čus!